Tak ahoj kamarádi. Ahoj, ahoj. My vás rád přivítali, dneska jsme vyrazili na řeku Sázavu a vyrazili jsme otestovat naše nové pruty. My už ty pruty chvilku používáme, dostali jsme od firmy Zenger. Jsou to feederový pruty. A já nevím, Ondro, řekni, jak jsi s nima spokojený. Já s nima chytám už asi, řekl bych, 2 měsíce a musím říct, teda, jako, že oproti tomu, co se mi předtím, je to velmi příjemná změna. A hlavně jsem si mnohem jistější ve chvíli, kdy tu rybu tahám. Samozřejmě pokud mám pevný vlasec a zbytek montáže, tak jsem si s nima opravdu jistý, že si s tou rybou můžu takřka dělat, co chci, že jsou poměrně chladný měsíce. Neměl jsem větší rybu než 55-60, ale centimetrů myslím. Ale jsem si s tím prutem jistý, a kromě těch prutů jsme dostali od firmy Zenger ještě nějaký další věci a ty bychom vám rádi představili, protože jsme vzali ten balíček jako celý a používáme jako všechny. Takže jsme zakrmovali tím takovýmhle krmením. Já jsem zkoušel ještě, testo žlutý je moc dobrý, hlavně do tmavý vody, já jsem zkoušel ještě zelený a to mi teda přišlo taky velmi dobrý, možná bych řekl ještě skoro lepší. A pak tu lahůdku jsem tam dával jako partiko samozřejmě společně s kukuřicí. A musím říct, že třeba na Malši se mi stalo na místě, kam chodím pravidelně už asi 2 roky, tak se mi tam stalo to, co se mi tam do té doby ještě nestalo, že když jsem zakrmil tady těma, tady tím krmením, tady s tím partiklem, tak to byla opravdu lahůdka. Tam šel kapr za kaprem, mají tam jsou spíš takový násaďáci 45, 640, ale stejně stál za to, byla to paráda. To je krásný. Já bych jenom poznamenal, že já ty pruty feederový už používám trošku díl než Ondra a ten feeder není úplně z těch nejlevnějších. Pokud se tomu feederu chcete věnovat, tak určitě se to vyplatí, ty pruty jste okolo 2000 a je na něm přesně to, co na feederu potřebujete. Má tvrdou páteř a měkonkou špičku. Ta měkká špička vám krásně ukazuje záběry, samozřejmě ke každému prutu těch špiček máte několik, abyste si mohli přesně navolit, jestli jdete na malý velký ryby, na malý velký tok. I potom, jestli ty ryby vedou opatrně, můžete dát měkčí špiču a má tu tvrdou páteř, kterou na tom feederu, když nemáte, tak to rybu pořádně neseknete. Je to ryba. No, kapříček. No, to je kapříček. Krásnej. Tezo. Ukážu háčky, se kterými jsem velmi spokojený. Je to takovýhle úžasný tvar, je to klasická desítka. Kaprovej háček. Nestalo se mi ani jednou, že by se mi z něj ryba vyřízla. Jsou to tyhle ty háčky. Jsou to háčky Method Power a já musím říct, že taky jsem dlouho hledal háčky na ten feeder. Spoustu ryb jsem prosekával, spoustu ryb mi padalo hned po záseku. A já už vlastně teď nachytám na jiný háčky, než na ty, co jsme tady dostali, protože to je naprosto bombastický, ať už chytáte kapry, ostrorecky, podouštve, na ten feeder cokoliv, zvolíte si akorát velikost podle toho, na jaký jdete ryby, my používáme ty desítky, protože není malých cílů, takže chytáme velký ryby. Tady ti. Nebo sekni to. Jo, patrně.